Nejdelší stůl na světě, houpačka i megafon. I tak se bavil internet po setkání Vladimira Putina s jeho francouzským protějškem v Kremlu. Emmanuel Macron tam jel s cílem uklidnit situaci kolem Ukrajiny. Scéna je to až surrealistická. Dva muži v obrovské místnosti s vysokými stropy a mezi nimi dlouhatánský stůl z bílého mramoru. Internetoví nadšenci si nenechali ujít příležitost. Stůl je tak vyvedený jako houpačka a Macronovi pořídili megafon. A milovníci filmů si nemohli nevzpomenout na slavnou scénu z filmu Tetovaný. A zatímco internet i média plní komentáře o ponížení Francie, Kreml argumentuje antikovidovými opatřeními. Stejný stůl dělil minulý týden Putina od Orbána a předtím i od íránského prezidenta. Já bych tom neviděl ponížení Francie. Kreml je velký, v Kremlu jsou velké sály, velké chodby, dlouhé chodby i dlouhé a velké stoly. A že na Macrona nečekal Putin na letišti, ani v tom odborníci problém nevidí. To bylo pracovní setkání, pracovní jednání a tomu odpovídali i náležitosti té návštěvy, včetně pracovního uvítání na letišti. Ani tykání při jednání prý není žádné fopá, záleží na domluvě. Chtěli dát najevo, že mají k sobě i trochu blížeji, než pouze formálně. Putin se už dříve nechal slyšet, že i s Angelou Merklovou si tyká. Prezidentu Zemanovi ale zásadně vyká. Anna Kadavá, CNN Prima News.